historie dlouhá, ale to je 34 let. Je pochopitelný, jak tohle můžu už takhle dlouho dělat. Zjistě mi to baví, je to prostě naplňuje mi to asi tak. To je hlavně to člověka baví, no. Ještě bych se chtěla zeptat, je v dnešní době těžký pořádat takovýhle akce? Je to těžký, protože jako ty náklady jsou úplně někde, to leze nahoru a já mám obavy, že ty lidi na to nebudou mít peníze, aby to prostě dávali, jo, protože fakt kapely peníze prostě honoráře rostou nahoru, všechno prostě jde nahoru a ta ekonomika, co si budeme povídat, no, je to prostě nájmy, energie, jídlo hlavně a je to prostě jak to je. Máte nějakou akci, na kterou byste chtěl pozvat sem úplně nejvíc lidí? Nějakou důležitou nebo? Já bych asi. Každá akce je důležitá, já to budu prostě všechny stejně, jestli je to tancovačka nebo tohleta špička, já tvrdím špička v České republice, ať je to Honza Masku s Proteusem a kluci z Komunálu, kteří jsou prostě moje srdeční záležitost. Nápodobně, jo. A taky to jim být koncert Kody. A mám tady nějaký speciální vystoupení, no. Tak jsme se chtěli zeptat, či to byl nápad. Koda, to byl můj nápad. Kecával jsem je cca půl roku. Pomohla mi i partnerka jednoho muzikanta a kluci, který, protože já jsem chtěl, aby to bylo asi jakoby, to bylo předtím, aby prostě Koda hrála 4 hodiny. Jo, protože ty lidi to ptali se mi na to, já jsem to tak cítil, takže jsem to prostě takhle řešil. To je hodně dlouhé. 4 hodiny je opravdu hodně, no. To si určitě lidi užijou. No, a proto se dělá, aby se to prostě užili, aby prostě to bude s přestávkama, jakoby prostě je to exkluzivita, jakoby jsme domluvení s Martinem Uxou z Kody, že prostě nebude jiný kšef, nebo jiný takový prostě dlouhá 4 hodinovka. Jsme domluvení, že bychom to předběžně dělali jednou za rok prostě v Rakově. A tak bych ještě měla otázku, na jaký tady pořádáte akce tenhle rok, na co se můžeme ještě těšit? Těšit se můžeme, já bych... Teď je to, dneska je to vlastně Komunál Proteus Komunál, 23. je tady nebo na Alfíku, nebo bude v Kulturáku v Tlumačově, aby jsme to museli stěhovat, protože tady se hrálo ještě dřív než v Mrákově, nebo jo, jsme to tady dělali, jakož to bylo menší, tak jsme to dávali prostě do toho Mrákova, takže tam bude Extra Band Revival s Radkem Zíkou, potom prostě je tam ta Koda, tuším, v říjnu, ale ještě 7. října, si se nepletu, je tam v Mrákově je zvláštní škola, Smash a kluci s Podstolem. Údajně podstoláci po 31 letech skončí, jo, takže je to taková rozlučka, neoficiální nebo oficiální, to se uvidí, jestli to ještě nerozmyslí kluci. Pak v listopadu 24. je jedna z mých dalších srdečních zážitostí, protože Panoptiko, který povede turné odkládané, které prostě bude v Rakově a je plánovaných 8, tuším, nebo 9 takových prostě tur, zastávek. Je to zní třeba Brno, já nevím, Dějce, Praha a do toho velkého města Rákovo. No, jako, vážím si toho, prostě, že kluci si tu štaci vybrali, jsem na to hrdý. Jinak pak je 25. prosince Kabát Revival West v Rákově a ještě se plánuje Ketchup. Řešíme nějaký termín. Jo, samozřejmě jsme řešili Volnagen, uvidíme, jak to bude nebo nebude, ale jako uvidíme. Jo, samozřejmě něco je plánu, ale je to vytání. Ono se já to nechci dělat úplně jakoby takhle, děláme to prostě jako kamarádi prostě a já to do toho jako domluvám, tam to pořádá hospodskej, já mu prostě dělám jakoby toho promotera. Jo, prostě jakože vždycky sedneme a tu sezonu nějak naplánujeme. Jo, řekneme si, uděláme tohle nebo neuděláme, samozřejmě těší mě, že ty kapely jakoby se hlásí sami do toho Mráku. Takže asi takhle. Fakt čas, že jsme se takhle. Jo, je to tak, jak si to prostě za ty léta je to vesnice, já mám 1100 obyvatel a jako prostě za ty léta si myslím, že jsme nějakém dotáhli do nějaký, jakoby, jo, prostě jezdil jsem, koukal jsem jinde a chtěl to vylepšovat, aby to nebylo
prostě jakoby toho vždycky posunout jakoby o tu laťku, nebo ne, že machrovat to ne, ale prostě dát ten servis těm lidem a těm kapelám, aby to bylo prostě, jak to je. Jo, ty jsi tam Brákovi vlastně opravil, rekonstruoval sál, protož děkuju obecnímu zastupitelstvu a panu starostovi Josefu Janečkovi, že se prostě do toho pustili, už to prostě potřebovalo, je to prostě za mě nádherný, jo, a ještě se tam řeší nějaký, nebo budu plánovat se ještě rekonstrukce nebo výměna nábytku a další jakoby věci. Jo. Je tam prostě nový šatny dole, pro zázemí pro kapely, záchody pro pány, pro dámy, je to vymalovaný, je to prostě rekonstruovaný. Podlahy. My jsme si taky všimli, jo, my jsme to vzali, že tady zpátky, je to krásně, protože vlastně panu Věta. Které akce, které vlastně už tady v Tlumačově nebo v Mrakově proběhly, na který si nejvíc vlastně pyšný, jakých akcí jsi měl nejvíc radost? Já nevím, jako... Všechny? Ať, jo, jako samozřejmě všechny, ale jakoby vyzvy, když jsme tady dělali 40 olympiku, což bylo tenkrát prostě jakoby taky prostě Tlumačov vesnice o necelých 500 obyvatelích, jo, a toho bylo taky 5 šeftů, protože ono jako to stálo hodně peněz. Jsme tady dělali 40 olympiků, což je vlastně 20 let. A bylo to taky, bylo tam prostě, já nevím, Brno, Pardubice a do toho velkoměsto Tlumačov. Zase říkám, je to prostě jakoby tak, jak to je, dalo se to dohromady, sehnali se tenkrát sponzoři, bylo to snažší a prostě táhli jsme zadem pro vás. Takže, což dneska už jakoby ty lidi, ne že by už nechtěli, ale jich čím dál tím méně. No, je to prostě tady pořád hasiči, který prostě jakoby to je parta, prostě, kterým já jsem vlastně starostou. Prostě to děláme tady takhle, aby to bylo, i ten nafík jsme si vybudovali sami, jo, že proto tam je ten nápis cikání sobě. Ptají se mi na to prostě jakoby ten. Jo, jinak 18. června v neděli tady děláme rychovky pro ty plechovkář nebo pro lidi, prostě pro všechny. Jezdí jsem taky z Luky republiky, co to jižní Čechy, já nevím, z tamhle z Rakovníka, prostě jo, je to zase trošku z jiného žádnu, ale taky je to využitý, aby se lidi přišli na to. Oni jsou na to vděční, když prší, děkujou. Rokeři někteří nedávají, že prší, samozřejmě jako každý, a oni prostě dešníky zepředu, ze zádu a spokojený, odkází, děkuju. Což je prostě to nabíjící, který prostě, jo, prostě to je ta největší, to je ta největší podstava. Hlavně prostě, to musí splnit i sen, tak dneska bylo má vydobovat. A on to asi neplakuje, on to vypělo, protože já jsem prostě chodil na stavárnu do Kyzně, takže prostě tady něco se hrálo, ale já jsem se to přidal právě jiný kapely, aby to bylo prostě ukysličený. A to víte sami, že každý rok je tam něco jiného. Jo, prostě nechci to dělat furt stejný, prostě aby to bylo jako na pouti. Prostě vždycky něco, asi aby to nebylo ohraný. Tak ještě plánujeme, nevím, jestli dopadne na podzim nebo zimě odboru a vlak tady v Kulturáku jako na sezení. Ale to prostě, si jsme to domluvali, jakoby upiva, ještě ne, prostě jo, to přibližně. Uvidíme, co z toho bude nebo nebude. Se vrátí z Ameriky, protože v Americe jedou po ty rok 666, takže že by se udělalo něco pro mýho tady, jakoby, zase by bylo asi, já nevím, 6, 8, 8 prostě stávek a vlak choda. Uvidíme. No, Zrealizovat, tak je velký sen. Já jsem říkal, že udělám Lucii a skončím, ale to ne, jako sen, jako samozřejmě musím jenom na ten, no a to tak jako ne. Ale měl jsem tak, že chcete vysílat plně živý koncerty, podporu muziku a choděj. To je prostě, a dneska desky se točej, netočej, no, stahuju si to, si myslím, že dneska pojedou asi flečky, nebo já nevím. Ne, no, hlavně na živou muziku a já si to užiju, ať si ho na něj vyšleky. To bych jim zkázal, protože hlavně by byli zdraví, protože bez toho zdraví to nejde. To byly právě. Tak jo, my moc děkujeme za rozhovor. Děkuju. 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 Děkuju.